Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky. Ahoj, zdravím všechny rybomaniaky a vítám vás u sledování a poslechu další epizody podcastu Rybománie. Můj dnešní host je rybářské komunitě znám jako Netypa. A to je nerybářské jako autor deníčku moderního fotra, Dominik Lanzmann. Ahoj Dominiku. Čau, čau. Dominiku, moc díky za pozvání. Já jsem tě pozval, vítej v mém podcastu. Díky, že jsi dorazil. Dorazil jsi docela zdaleka vlakem, mě to svádí se zeptat, ty máš taxíka v servisu nebo netaxikaříš už? Já jezdím taxíkem, já jsem taxíkem poprvé v životě jsem řídil, asi 10 minut, ale já jezdím vlakem takhle, já ve vlaku pracuju a já nejsem ani moc dobrý řidič. Já se jako často ztrácím a často jako nedojíždím do cílové stanice, takže jsme rádi, že jsi dojel vlakem. Možná to pojďme dovysvětlit. Ty jsi, jak jsem říkal, autor deníčku moderního fotra, když to shrneme, ty jsi mi říkal, neptej se mě na to, prosím tě, na ten deníček moderního fotra, už toho bylo dost. Nicméně, ty jsi před 9 lety, když byl Čeněk, se narodil, tak jsi zůstal na mateřský, začal se o tom psát blog, pak knížku, jednu, druhou, třetí a nakonec to byl film. A ty jsi právě v tom filmu hrál, který je podle tvý knížky, zásadní roli taxikáře. To byla důležitá role, protože to byl hybatel toho děje. A já jsem si řekl jako režisérovi, když jsem prodával práva na to, tak jsem řekl, já vám to prodám, ale já tam chci hrát. A režisér říkal, a teď neumíš hrát? A já jsem říkal, no to je jedno, ale jako nějak to zaříďte. Tak mi napsal jakoby roli, která původně měla větu jednu, oni vystřihli. Normálně já jsem měl jako ve filmu, jsem mluvil, měl jsem tam jednu větu a ve finále ji vystřihli. Počkej, já jsem ten film vlastně viděl. Já jsem se samozřejmě díky přípravě na tenhle díl, na ten film koukal. Mimochodem všem vřele doporučujeme, taky to na Netflixu, myslím, viď? Se to dá vidět? Jo, ty to nevíš, viď, možná. Na Netflixu to je. A to jsem si říkal právě, říkal tam vůbec něco. Ale já jsem si říkal, když jsem viděl toho Dominika v tom taxíku, ty jsi musel být v pražský taxikář, takhle věrohodně to nejde zahrát. Jo. Já jsem ti to ale úplně věřil. Já jsem zjistil, že jsem metodický herec. Já jsem prostě se strašně dlouho připravoval na tu roli. Na tu roli taxikáře, vlastně, kdy budu v záběru asi 3 vteřiny. A strašně dlouho jsem si připravoval. Já jsem měl připravenou větu. Jo. Režisér mi řekl větu, jako mám říkat, jsem si připravil. Teď to můžu říct, protože není žádný spoiler, protože to je vystřihnutý. Já jsem říct, to je ale hezký chlapeček, jak se jmenuje. Jo, a tohle se točilo na 12krát. Jo, já jsem to prostě 12krát jsem to posral, nebo režisér říká, že to je špatný, tak jsem to jako po 12. se to jako povedlo asi za ty hodinu a půl. A potom před premiérou mi řekl, že to teda, že to vystřihnu, protože že to ani na po 12. nebylo dost dobrý. Ani to, nebo původně ještě předtím z půl roku, než to šlo do kina, tak mi volal, jako jestli by mi nevadilo, kdyby to někdo předaboval. Jo? Že to, on to jakoby řekl, že nebyl zaplej zvuk u té kamery. Jako to říká, ale nevěřím, že jo, protože jestli by to někdo předaboval. A nakonec to vyřešil tak, že to vystřihli, takže jsem vlastně ve filmu nemluvil. Ale zase o to víc jsem si dal jako záležet. Já jsem tak jak tušil, že na výrazu. No, já, to, přesně. Těma jako svalama, obličejima. To byl úplně prostě pražský taxikář, nepříjemný, úplně jsem říkal. To jsem chtěl dát. Já jsem se bál, aby to jako nebyl nějaký jiný taxikář, na ostravský nebo tak, ale jako, že fakt jako pražský. Viděl jsem pražskýho spíš. To je dobře. To jsme udělali radost. Jak to vidíš se svojí hereckou budoucností? Hele, na základě tady toho, co jsem předjet, další moje herecká budoucnost bude pouze v případě, když zase bude nějaká moje kniha sfilmovaná a já zase prostě řeknu ano, ale budu tam hrát. Jinak asi si myslím, že zatím teda laso nepřišlo a od jiných filmů asi jako nepřijde, no, bo já se obávám, že jsem dohrál. Já si myslím, že každý snad v dnešní době už musel deníček moderního fotra registrovat. Ty jsi si prostě užíval mateřskou místo svojí ženy a psal si o tom blog, který je fakt jako mega vtipnej. Ale zaujala mě jedna věc, která mě tak hrozně osobně zajímá. Ty jsi v jednom rozhovoru řekl, že to všechno začalo tak, že jsi vlastně zůstal s Čenkem doma a měl si čas, tak si začal psát blog. No. A já mám doma měsíční holčičku, jsem s ženou doma v podstatě celý měsíc a čas na blog bych teda fakt neměl, jak jsi to dělal, proboha. Hele, jako ten čas je, tak to dítě taky někdy spí, že jo? Já jako ne moc. A tak to jsem myslel, že bych spát zrovna, když to dítě spí, já to tak mám teda. No ale jako jo, ale jsem se cítil tak nějak jako nedoceněný, že prostě dítě uslo a teď já jako co, tak půjdu spát a to je takový... jako nic, tak jako potřeba jsem jako něco dělat, něco, abych věděl, že žiju, tak jsem o tom začal psát.
Takže jako ten čas, většinou potom jsem psal jako před spaním, když jsem šel spát, ale ono to ani tak, jako, to je jako hoďka, jako, no, hoďka, to zase jako tak náročný psaní jako není. Já jsem ještě, Dominiku, zjistil, když jsem se připravoval na tuhle epizodu, že ty vlastně máš jeden primát, ty jsi oficiálně první celebrita, která sedla do téhle logy Rybománie. To už ti nikdo neodpáře. A víš, jak jsem přišel na to, že jsi celebrita? Hele, podle mě v České republice jsou dva milníky, kdy se z normálního člověka stane celebrita. Jo. Za prvý, když má Wikipedii stránku. A tu máš. Tu mám. Tý jsem čerpal, tam je teda hodně informací. A všechny jsou úplně špatně. Jo? No a tam bylo to, já jsem se na to někdy díval. A tam bylo, že jsem se narodil v Brně, což vůbec není pravda, vůbec nevím, proč to tam jako, jak k tomu došli. Fakt? Pak tam nějakou moji školu úplně, jako, že jsem vystudoval úplně něco jiného, než jsem vystudoval. Jo, a že to, a tak, jako, tak jsem si postěžoval jako na sociálních sítích, že to někdo posral, a pak už to někdo opravil. Jo, že dobrý, jo, jo, takže jo. Prostě, když je nějaká chyba, tak si stačí na sociálních sítích postěžovat a jiní lidé to opraví. Teď mi úplně spad kámen ze srdce teda, protože jsem z toho samozřejmě čerpal všechny informace k dnešnímu. A pokud jako někdy nedávno čerpal, tak dneska. Dneska tak to snad tak už bylo tak pořádku. No a ten druhý milník je, když tě pozvou do show na Krause. Když tě pozvou do show na Krause, tak už musí v téhle zemi něco znamenat. A ty jsi tam byl? A nebo do Prostřena. Buď prostě tam jsem nebyl, ale to je ten poslední milník. Prostě začíná to jako Wikipedii, pak seš ušel na Krause, to seš jako na vrcholu a pak jdeš do Prostřena, to znamená, že už seš prdeli a že už prostě končíš. Že jsi za Zenitem. Že už jsi za Zenitem a končíš a tak tam tomu pomalu směřuju. A cítíš se jako celebrita nebo... Hele, poznávají ti lidi na ulici? To mě hrozně zajímá. Hele, já nevím, jestli mě poznávají, občas jako na mě tak jako někdo kouká. Když tak je procházím a jako neoslovujou mě, protože já jsem si jako vybudoval takovou image a sociála, že tady jako nerad s lidma, takže asi jako oni vědějí, že mě nemají oslovovat, ale občas jako někdo mě osloví a já pak nevím, co mám říct. Jako. A úplně nejhorší je, když někdo osloví a říká, to je ten vtipnej, tak můžete říct, řekněte něco vtipnýho. Tak jako neřeknu někdy nic vtipnýho, řeknu jako úplně nějakou píčovinu, že jo? Můžeš říkat tady v tom podcastu píčovina. Určitě. Rybářský rybářský podcast, kámo. Takže prostě můžeme přepíčovat. Výborně. Takže, no, takže řeknu jako píčovinu a pak se jako oba zastydíme. A oni si řeknou, hele, to za něj píše někdo jiný. No, to není on, to jsme se spletli. Trapného člověka jsem ještě neviděl. No, tak ty si vlastně v jednom rozhovoru říkal, že vlastně se to ještě furt stahuje k tomu deníčku, že se těm maminkám na tom pískovišti vyhýbáš, jakým tatínkům, takže vlastně ty jsi možná rád, ne? Ty jsi možná, to by pro tebe by ta herecká kariéra možná ani nebyla, hele. To by bylo v Moc ne, ono je na place spoustu lidí, na tebe čumě, říkají ti, co máš dělat a ještě jako když to posereš, tak vidíš v jejich tváří to zklamání, jo? Že prostě oni chtěli na oběd, aby tam nějaký zasraný lancmát neumí říct jednu větu normálně, tak se s ním budou srát ještě hodinu a půl. Je to jakoby tlak na tebe, když ty víš, že na to nemáš. Mm. A když víš, že na to nemáš a je na tebe vyvíjený tlak, tak seš ještě víc prdelej, než když víš, na to, že na to máš. No, to je takže prostě to zaciklíš. A herec bych nechtěl být. Nechtěl. Jako, ať bych byl jako velmi dobrý herec. Ne, já si to myslím, jako ta role. Boží bych máš, byl, ale... Ty už máš vlastně profil na CSFD. I ty už bys tam mohl přidávat do filmografie normálně. No mám, já to mám jako za scénář, jako profil, což je jako asi relevantnější. Než je jako jasný, že ten taxikář by tam asi nebyl. Ale, jako, jestli si někdo osloví s nějakou hlavní rolí a dá mi spoustu peněz, slyšíte a nebo to? Je to porno, tak do toho půjdu. Takže slyšíte to, jo? Připravte Dominikovi film na míru. Připravte si hodně peněz. Možná o rybaření by to mohlo být, ne? To by šlo. To by šlo, to by, jako kdyby mě natáčel a chytám ryby, tak asi jako v pohodě. Hele, ještě moje segra, která tady s náma sedí zrovna ve studiu, dělá kameramanku, ona je strašně milovým králíků, jo. A mám se tě zeptat, jaký máš vztah s tou tvojí Markýzou de Chirac. Jestli jako jí nesníš třeba, nebo ona se jako bojí, rozumíš? Jaký mám vztah se svým králíkem? Hele, jako, myslím, že vztah se svým králíkem je na úrovni kohokoliv, jako vztah se svým křečkem, jo. Je to prostě nějaká bytost, která tam teďka pobíhá po bytě, protože nesmím jí zavírat v kleci, prej, říkala, tak to jsem měl doma stejně. Musím mít jakoby rozběh a tak. A prostě tam jako je, jednou za čas jí dám mrkev. Už na ní stoupneš, no, ona se plete hodně, no, plete se pod nohy, takže pokud bych jí zašláp, tak to jako nemůžu, že nemůže zašlápnout dítě králíka. Ale počkej, ale jako psychologoj. Tak to mám tady jako historku, segra tady tak bude brečet. Já jsem segře zabil králíka, ty vole, když byla menší. Já jsem ho chytal, on ten hajzl se tak moc nedal chytit, jsem ho chytil a zlomil jsem mu páteř.
Oni asi po dvou hodinách už to nešlo, jak jsem po něm skočil. Oni to jsou chcípáci, ty králíky. Jako veterinářka říkala, ať jako netáhám někam moc vysoko, protože oni skočí a zlomili si nohu. Říkám, co to je za zvíře, ty vole? Divný, prostě nesmí být, to je zvíře, který za prvý musíš jí dávat jenom nějakou jakoby stravu koupenou někde ošetřenou, jo? Nesmí se přehřát, jo? Nesmí z ničeho jako vyskočit. Jak takové zvíře jakoby mohlo přežít jako v přírodě, jo? To prostě nepřežije, ona nepřežije ani doma. No ne, to už je ne. Jako, já bych jako někdy, mě by jako zajímalo, ale to mi jako neprojde. Nechat to zvíře přes noc v lese, jo? Jak dlouho by tam vydrželo? Kolik minut by bylo živý to zvíře? Veď? Protože by ho, nějaká veverka by ho ulovila, jo? Jen tak prostě, jen tak, protože může. Jo, umíval. Nebo něco malýho, prostě nějaký prostě rorejs, nebo tarbík nějaký by ulovil, protože hele, může. Já si taky myslím, no. To jsou úplně zdegenerovaný zvířata. No, to je úplně frděli tohle. Hele, tak mi ještě došlo, my jsme vůbec neřekli. S touhle epizodou se taky pojí soutěž a soutěžíme o tu krásnou žiltovku, co má Dominik na hlavě. A možná konkrétní voní s jeho pyžmem. Ne, to no ne, on je tady teplý, za chvíli pyžem propocená a bude mít odér. A podmínky soutěže pod YouTubem, pod YouTubeovým videem týhle epizody, stejně jako vždycky. Dominiku, když se posuneme malinko dál, jsme v Rybomány, bude to dneska samozřejmě primárně o rybách, už tě nebudu trápit tím deníčkem, samozřejmě ty jsi mě o to prosil. Ale ještě trošičku malinkou to zůstane, měl jsi vůbec na tý mateřský jako čas na ty ryby, nebo? Hele, jako spousta lidí se netá na mateřskou, ale ono to je jako už jako 6 let zpátky, jo, jako minimálně nebo přes 6 let a já už se to jako moc nepamatuju. Ty už jsi docela na mateřský furt, no, vlastně pro lidi, no, že? No, já už jsem prostě pořád na mateřský. Dítě normálně se holí, jo, už prostě chodí s holkama a já jsem pořád jako na mateřský, jo, ale... Hele, ty jsi zacyklený, jako Leonardo DiCaprio, rozumíš, jsi, jako ono je furt na tom Titanicu. No, tak já jsem pořád na mateřský, no. Ale asi, jo, měl jsem čas, tak jo. Taky žena chodila domů někdy. A o víkendech, já si myslím, že jsem jako jezdil na ryby. Že jsem se prostě, ale tam máš zase tu výmluvu, že jsi jako na mateřský, hele, musím vypadnout z domu, jako já už to nedávám, musím jako na ryby, tak si jeď. No a ty teď jako nejdeš, jo, teďka se na to výmluvat nemůžu, jak já jsem se doma, jsem zavřený, tak jinám, jako nemusíš, jako na ryby, budem trávit celá rodina o víkendech a na ryby si jedi chceš, jo. Takže jako dřív se možná ještě jako na ryby jezdil víc než teďka. Jo? Hele, a co Čeněk? Vedeš ho k tomu? Nebo no, já jsem ho k tomu vedl a postupně, jak je čím starší, tak tím jako ryby víc nesnáší. Jo. Že nemá tu trpělivost a jeho to prostě nebaví. Jo. Nebaví ho sedět někde na místě, čumět na pruty. A pakliže jako není každý minutu záběr, jo, a netahaj se, tak jako to vydrží třeba nějakých plotiček, jo, třeba 10 minut. A pak ho to přestane bavit a už jako vyžaduje nějaký větší ryby. A jako pojďme si říct, že každou minutu nemáš záběr od větší ryby, že jo? To asi ne, no. Takže i ten jako stupidní násadák tě jako nebere každou minutu. Takže jako udržet to u toho bylo čím dál tím těžší a teď už to jako vůbec se mu jako nechodí. Ani jako nechce, klapuje na ryby, ne, nejdu. Takže jako tady to se jako nepovedlo, no. Tady a třeba se k tomu ještě vrátí. Třeba jo. I když já už jsem jeho věku vlastně chytal. Já jsem taky jeho věku chytal, ale... A zase mám třeba jako kámoši, který začal chytat až jako v podstatě v dospělosti, jo? Se to nějak jako došel. Já jsem vlastně začínal rybářským kroužkem, já vůbec nevím, myslíš, že ještě dneska vůbec existují rybářský kroužky? Jo, jsou rybářský kroužky, jsou rybářský tábory. Nepravda, ty jsou vlastně. A končí to, myslíš, ten rybářský kroužek? Já jsem začal chodit do rybářského kroužku a končilo to vlastně tou povolenkou. No. No, tak nevím, jestli to takhle ještě dneska je. Hele, asi jo, asi to také funguje. Ten rybářský kroužek tomu jako směřuje a tak samozřejmě povolenku si tam přijdeš a uděláš si test a máš ji i bez toho kroužku. Jo. Takže samozřejmě, jako, samozřejmě. Jako jaký jiný cíl by byl u rybářského kroužku, než zajistit těm dětem lístek? To je fakt. No musíš do toho tlačit. Nebo jako no tak teď se naučit ryby, ale chytat nebudete, nemáte papíry. To si zařiďte, jak chcete. No musíš do toho tlačit, aby jako si nevymřel po meči, že jo? Tak to jako nefunguje. Když dítě do něčeho tlačíš, tak se zabejčí a tím hůř jako to bude snášet. Že jo? Takže prostě musíš, když vidíš nějaký zájem něčem, jako v tom podporovat, ale když ten zájem není, tak ho prostě nezlomíš, protože, nebo tak asi ho můžeš jako násilím prostě tam dotáhnout, on ti bude řvát, bude nepříjemný. A do té doby, než bude silnější a větší než ty, aby ti rozbil hubu, tak ho tam nějak udržíš, jo. Pak už se to zlomí a pak už máš smůlu. A už se tomu blíží, že by byl silnější a větší než ty? Zatím ještě není, ještě to je takový střízlik malej, takže jo? ještě jo. Když chci, tak se ještě vemu za nohu a třiknu s tím vozem. Ale tak on nám snad jako to rybaření zajistí, nebo on to snad nevytrhne ten Čeněk, protože jsem koukal, že
ČR se vydalo za rok 21, přibylo asi zase 3900 rybářů a strašně moc mladých kluků. Takže jako přežije. Myslím si, že tenhle koníček jako bezčinka přežije. Jako já bych byl jako mnohem radši, kdyby těch rybářů bylo míň, jo, protože už jsem to jako začíná srát, když jako přijdu někam k vodě. Všude. Všude je plno, ale teď jako se rozmohlo bojky, že? Všude jsou natáhné bojky. Úplně jako nesmyslně, prostě dva kořeně na jednom místě a mají prostě 100 metrů doleva, 100 metrů doprava, prostě bojku také zavezenou úplně a tak není vůbec kde. Jak jako dřív jsem zpíval kaprařům, že to mají taky jako různě jako zavezení, tak jako zlatý kapraři proti sumcařům, ty to prostě úplně se neovládají. Ty vlastně na tom Labi, no, ty to tam máš no, tam z první ruky. Tam z první, a teďka oni už před nějakýma 3-4 rokama v Pardubicích povolili chytání zlov jako na písákách, jo, takže tam prostě najednou přijeli jako sumcaři a teď my jsme měli jako si kvůli tomu koupili loď, že byl jako na písáku a teď tou lodí ani neprojedeš, no. Protože máš třeba, písák je třeba veliký, no. Jo, jenomže ty máš přes půlku písáku, máš polovině bojku a ze břehu tam vede ty vole, že tam vede ten lasec, že to musíš objet a ty to objedeš tak, že vjedeš zase do nějaký jiný bojky. Takže tam se v podstatě ani, a byť tam jsou třeba na celém písáku, je třeba 6 rybářů, ale prostě to celý zahraděj. A samozřejmě jako mě to přestřihnout, to je jako, sice jako machrovina, no, ale pak ti rozbije hubu. No, že? No jasně, no, jasně. Jako písák už by teda podle mě měl být jako fakt hodně velký, aby se tam mělo jako na lodích jezdit. Tady, co vím, tak na žádném písáku. Nevím o žádném písáku, kde by se směl zlogit. Ale já si myslím, že oni to udělali, já nevím, jak to máte tady, ale u nás jako v posledních letech na písáku prostě přibývá takových těch hnusných maringotek a nějakých, jako si tam voplotějí soukromým pozemek, takže v podstatě už nejde chytat ze břehu. Aha. Je tam prostě několik písáků, kde prostě nejde chytat ze břehu, aniž by se, jako se tam s někým hádal, že to je jeho pozemek. Takže asi jako, to si myslím já. Že povolili lov jako z lodě, aby se tam vůbec dalo chytat. Aby se tam vůbec dalo chytat. No ono konec konců vlastně pozemky u vody, to je taky dost diskutovaný téma, že jo, jak ono to vlastně je. No tam, já jako tu legislativu... Jako rybář tam můžeš, jo? No já si jako taky myslím, takhle, že to je řádu, jakože jako rybář tam jako můžeš, takže ti oni ti nic nemůžou, ale jako... Asi to naruší dost jako pohodu z rybolovu, no, když to tam jako sejíš, já tady můžu být a týpek tě tam jako mlátí lopatou třeba, jo. Tak to jako není úplně pohoda, tak si jako představuju pohodu, že někam jdu a s tím se nemusím hádat, jako minimálně, jo. Ale... Je tam bobíždí tě tam sekačkou. No, nebo psa na mě pustí nějakýho steklýho. No, je fakt, že já taky, já chodím teda hlavně na řeky, a když nejhorší jsou samozřejmě chataři, že jo. Ty si natáhnou ten pozemek, kolikrát ho ani nevlastní, až k řece, tam si ideálně uděláš nějaký molíčko a napíšou ti tam ceduly, zákaz průchodu soukromý pozemek, no, ale jako ty, co teď, jako mám jít vodou, nebo, to je prostě klasika. No, tak prostě tam jdeš a budeš na to molíčko a doufáš, že prostě nemá tu sekačku nebo pistol nějakou. Hele, když jsme se konečně dostali k tomu hlavnímu, pojďme na začátek, jak jsi se dostal k rybaření a jak dlouho vlastně chytáš? Hele, já se to teď vůbec jako nepamatuju, nebyl žádný moment, já jsem teď nějak přirozeně začal chytat ryby už jako hrozně od malé, už se jako ve 3 letech, když říkala máma, že jsem prostě, že mi dala klacej, na to dala prostě nějaký provaz a šišku, já jsem chytal v kaluži, jo. A pak jako postupně už mi koupili prut a já jsem pak jako začal chytat, takže jako vesměs jako chytám v revírech, ne v kaluži, ale tam, kde jako reálně můžu chytnout rybu třeba 30 let, jo, takže jako docela dlouho. Takže jako to je hrozně. To je hrozný věk, chtěl říct, ale je, no. Připadám jako nějaký vetchej, úplně stařec. Obečej, tobě je kolik? Tobě je o 4 víc než mě? 37? 36. Sorry, ty vole. Já jsem vlčák mladý, ty vole. Skoro 20. No, to je skoro, ten fakt. Skoro 20. Spíš jako 40, ale... Je třeba si to umět jako běgně vodu. No. Ale jako chytám už jako hrozně dlouho, jo. Takže asi jako... Objektivně jsem hodně dobrý rybář, no, zkušený. To uvidíme zítra, ne? No. Spolu na ryby. Měl jsi takový ten pověstný pubertální výpadek kvůli holkám? Nebo... Ne, neměl. No, neměl, ty jsi jel. Já jsem jel prostě non-stop a možná proto jsem v pubertě neměl holku, protože jsem chodil na ryby. Takže když se jako šlo třeba někam na diskotéku nebo tak, tak já jsem prostě, buď jsem jel na ryby, a nebo jsem tam přišel z ryb, že jo, což jsem byl takový hnusnej, volezlej, smrděl jsem rybinou. A já jsem jako zjistil, že oni to holky moc jako neto, oni to nemají rádi, jako když jako nápadník je hnusnej a smrdí. Ale minimálně jedna tam musela mít ráda, ne, činkou maminkama. A tak to už jsem byl jako starší a to už jsem jako věděl, že to holky moc jako to už si věděl, jak to udělat. Že na rybolov jako holky nezbalím, no. Ty hele, ale já třeba
Mám vypsáno, já jsem ti to vlastně říkal před natáčením, 65 jako potenciálních hostů tady to podcastu, mám tam dobře, to je 10 holek jako. A minimálně s dvěma už vím, že budu točit. Já si myslím, že se to docela i rozmáhá mezi holkama. Našel bys možná rybářku. No, asi by jako našel rybářku, ale ty to najdeš jakoby snáš, protože když holka jako chytá ryby, tak je to ty vole, wow, tak s ní udělám rozhovor, ty vole, víš co, ale jako kdybys to bral jako na poměr, tak jako každýho neděláš rozhovor s každým, kdo chytá ryby, ale když holka chytá ryby, tak to je zajímavý, ty vole. Nehledně na to, chtěl bys holku rybářku? Já ne, bože, to je moje noční můra, můžu si to představit? Já jedu, miláčku, jedu na ryby, jedu s tebou. Hele, asi ne, asi by to bylo dost divný. Asi by to bylo divný. Asi by mi kradla jako věci na ryby. To mě nikdy nenapadlo tohle, asi bych to jako nechtěl. Já taky moc ne, no. Já bych chtěl, jako kdyby mě posílal na ryby hodně, hledí se jeci na ryby, už dlouho nebyl, to jako jo. Ale jako jedu s tebou, to... Nebylo by to ono, věk. To by nebylo ono. Hele, a jak chytáš vlastně? Je to... No já nebudu říkat, je to jenom vláčka, nebo chytáš všechno možné? No hele, já jsem si prošel. Kromě muškařiny jsem si prošel vlastně úplně vším. Jo, já jsem jako kaplařil a samozřejmě jsem kaplařil ještě v době, kdy to nebylo tak jako trendy, kdy těch kaplařů tolik jako nebylo. Když jsem to samozřejmě měl ještě s kámošem z těch časopisů, kdy prostě ty vole chytli 10 kg kapra, to prostě pecka na bojlíc, to my jsme si i vařili bojlíc, aniž bychom jako věděli, jak to dělá, že jo. Takže jsme si udělali nějaký těsto, to jsme uvařili. Vůbec bylo to jak beton, nic jsme na to nechytli, ale pak jsme jako postupně dělali jako bojlíce jako už asi podle jako receptů. A v té době jako nebylo tolik kaprařů, že? Nebyly všude tripody s těma pípákama nic, takže no, cítili jsem se výjimečně. Že? takže jsem tu kaprařinu měl. Pak mě to jako nějak do toho jsem začal jako sumcařit, jak jsem to tady hejtoval teďka, tak takový jsem byl. Jo, bojky taky. Takový ten hajzel, co jsou ty bojky, no. A to bylo mládí, víš co. Ale zase to tolik rybářů nebylo, takže jsme... To je pravda. Nikomu jsme nepřekáželi. Jako občas jsme, jako jednou jsme skoro usekli hlavu týpkovi na tom, na skútru, který jel po labi, jsme to měli natažený. On jako úplně jako musíš to mít vyšponovaný. Na skútru, tak sorry, skutru, já jsem si říkal, jak jel po skútru na labi. Jako na tom vodním, na vodním, že jsme to měli jako trhačku, že, takže to musíš mít úplně vyšponovaný. No. A že on jakoby jel a tak přímo jako na tu hlavu mu to směřoval. Tak jako blbý, jak jsme křičeli. Nám jako mával, jako jsem říkal, jaký to je to, jsem malé mazák, ty vole. A on se to jako nesvšiml, takže jako na poslední chvíli dá tu hlavu dolů. Ale ty jako kdyby to trefil, tak já vůbec nevím, co by se jako stalo. To bylo jako by blbý, pak už jsme to dělali jako trošku... No měl by skútr. No měl by skútr a měl bych jako minimálně polovinu od chlapa, že jo. Ta druhá by odjela někam. Ale tak pak už jsme to jako začali tady ty věci jako trochu víc jako řešit. Že tako, to by bylo asi blbý někoho zabít, jako to se jako nehodí. Ale to bylo pěkný vejce teda, no, ale jasně, že se natrhačí. No, protože ono to bylo stromu, v větev, že tam něco musíš najít na tom druhém břehu, co se to dá udělat. No a pak mě to nějak jako přestávalo bavit, protože jak sumcařina, tak kaplařina, pokud nejseš někde jako nějakým soukromáku nebo co takového, tak máš třeba jeden záběr za den, že jo, nebo respektive přes den nemáš nic a čekáš na večer, když se to konečně jako rozjede. Říkám, to je nuda, tak jsem si jako pořídil feeder a přes den jsem měl prostě jeden prut jako na vyvezený nazor a chytil jsem jako na feeder a najednou mi to se začalo bavit, protože tam jsou záběry pořád, že jo, vesně. No, když nejsi kretén, tak jako nějak si to jako rozumně nakrmíš, tak máš záběr oko hodně. A i jsem teda občas chytil jako většího kapra, než na toho bojlíc, jo, což jako, jako zajímavý. A no, tak jsem úplně jako opustil tu kapařinu i sumcařinu a dal se jakoby na feeder. A tam jsem zase ze stojáků z nějakého důvodu mi hráblo a mi se začaly líbit parmy. Vůbec nevím proč, do té doby jsem v životě parmu nechytil. Já jsem nechytal na řekách. A najednou jsem prostě chtěl chytit parmu a měl jsem nějak jako v hlavě zakódovaný, že parmy jsou hrozně jako složitý. Když chytnu parmu, tak jsi prostě pan rybář, jsi prostě pašák. Jsem jako v tehdy nevěděl, že prostě stačí přijet někde, kde jsou parmy, mrdnout do proudu a máš parmu, že jo. Říkám, tak jsem začal objíždět takový ty, co jsem si načit, asi parmy můžou být, ty proudní úseky. A začal jsem chytat parmy, to mě jako bavilo, ale
pak už jsi jako v nějaký fázi, kdy jako chytneš třeba spoustu parem. A to ještě byla doba, kdy jsem chtěl jako čím větší, tím lepší. Prostě musím mít velký ryby. A já jsem se prostě nemohl u parem dostat přes 70. Prostě jsem se úplně zasek, co 68, 60 a přes 70 ne. To dneska už asi ani nebude, jen tak pěk, asi s parmama. Já jsem teďka jsem ji uvláčel před týdnem, no, jsem tam podsek. No. Tak my to děláme, podsekáme 70 parmy. No ale víš, že prostě už to nemělo kam jako jít. Aha, jo, aha. Prostě pořád to samý, občas jako nějaké pete šedé a prostě 70 nikde. A potom nějak jsem se seznámil ještě s jedním týpkem, který taky fídrařil, ale mimo jiné i vláčel. A on nějak jako, že vláčí vokuny, že někdy půjdeme jako, že ho někdy vemu na feeder a on mě veme jako na vláčku, že se to takhle vystřídáme. Mm-hmm. Tak on mě vzal, já jsem na vláčku neměl nic, že on mě dal prut, to bylo poprvé, když jsem neprut se šňůrou, jakoby s celou, jako už, to proč šňůru, ty vole, to je jako nesmysl. No dal mi jakoby gumu, tak jsem jako nějak věděl, jak se na to benji, jak se asi jako chytá, že s tím musí jakoby skákat. No. A dojeli jsme někam nějaký písák, tak jsem s tím skákal, že jo, úplně jako. A jediný jako za celý den, a on pořád říkal, no tady jsou rybičky, tady to bude dobrý, jako tam to házej. A mě to nějak jako vůbec nevadilo, že mě jako nebere, prostě bylo to něco jako jinýho. A pořád jsem měl, protože jak jsem měl za zády toho v uvozovkách průvodce, tady říkal, že tady jsou velký ryby a určitě něco chytnem, tak jsem tomu hrozně věřil. A pak normálně, pak prostě mě, jakoby, že jako na, já hrozně rád vláčím gumy a jak to kopne. Prostě ten záběr, jasně, že to je prostě boží, to je mnohem lepší než wobbler, jako než rotač. Prostě ten záběr, tak to prostě jako koplo. Jsem zasek a jako chytil jsem, nevím, z boku na 38, jo. A do té doby jsem prostě žil v domění, že vokouní jsou takovýhle prostě 20 čísel. Tento člověk, což je, 38, co to jako je? On říká, no, tak to nemáš ani, no, to bude 40, jako lehce, jako to je slušnej. Jako působil tak, že 38, jako že to není, že chytá jako minimálně jako jednou týdně. A mně se to úplně jako zalíbilo, že to jakoby kleplo a ještě tomu takovýhle okoun velký. Tak jsem začal jakoby, zase šel feeder do kouta, mm-hmm, a začal jsem jenom vláčet. Mm-hmm. Jako postupně, jsem to, jakoby tím feederem jsem to prokládal, chytal jsem, pak jsem jako chytal na feeder jenom jako dravce, jsem chytal na kusy rybek, ale od toho jsem taky opustil a už jsem jako začal jenom vláčet. A hrozně dlouhou dobu jsem jako vláčel jenom vokouny, mě to hrozně bavilo. Mm-hmm. Protože když nemáš nějaký ráhno a máš jako jemnej vercajk, tak i ten vokoun je to jako dobrý boj, jako že to ten jako 45 a 40, to jsou prostě, to jsou bojovníci. To jo. Zatracím. Jako, pokud to nemáš předimenzovaný, tak si to s nima užiješ. Mm-hmm. A hlavně mně se líbí, že to je jako, že oni, zaprvé se hrozně líbí, jak lovějí. To prostě, jak to ženou ty rybičky z hladiny, ty velký, jak maskaj. A že oni lovějí v těch hejnech. Jo. Takže prostě, když ti přijede hejno, tak si prostě zachytáš, jo? Tam třeba 20 minut jenom, jo? Ale prostě víš, že prostě nahodíš a máš záběr a je to prostě hezký. A no a od těch jakoby vokounů jsem potom začal chodit jako na řeku a tam jsem mimo teda všude přítomných sumců, který nejsou úplně moje cílovka, protože jako sumec jako zabaví, jako když ho chytneš, když nic ho nebere, tak máš sumce kolem toho metru, je to jako zábava. Když má kolem těch 2 metrů, tak to zábava není, že jo? Tak prostě jede a ty jenom prostě... Tak to upálíš. Ty prostě víš, že to urveš někdy, jo? Že prostě tak, nemáš tak šanci. Já na to nemám vercajk. Takže jakoby, i tak se jakoby snažíš říkat, ale tak třeba to půjde, i když víš, že to nepůjde, že jo? Jako jednou jedinkrát jsem jakoby věděl, že to nepůjde, ale ono to nějak šlo. Jsem měl jako ke 2 metrům ten sumec. Počkej, no, ten tvůj legendární ponožkový? No, to je on. K tomu se dostaneme, čemu. No to vyšlo jednou, jinak vlastně s takovým velký sumce jsem vždycky upálil. Ale já jsem objevil, že na řekách jsou tandáti a že to je jako, když to jako řeknu, že to je podobný jako vokoun, že taky hejnová ryba, pokud nepočítáš ty obří, že jo, který jezdí sami, tak ty 65, takový to už jakoby slušná ryba, to jako pěkně bojuje. A tak i ty se dají jakoby nachytat jako vokouni, když najdeš to hejno a bere to podobně, taky to jako, že jo, taky ti to kopne do toho prutu a je to jako hezký, takže jsem okounům přidal ještě candáta. Takže vlastně jako moje primární ryby okoun candát. Štiky nemám moc rád, protože já neumím ten chvát debilní. Já to prostě neumím. Ten střelový. A vždycky se pořežu. Říkám, tyhle, proč? Kolikrát jsem to zkoušel? Fakt, jako, když jdu na písák, tak chytnu třeba poměrně 5 vokounů a 3 štiky. Jo? Takže těch štik jako chytnu hodně.
Jo? Ačkoliv to není cílovka, tak je prostě chytnu, protože oni, když tam jako jsou ryby, tak tam loví ty dravci, že? Tak mezi těma dravcama jsou i štíky. Takže chytnu prostě štíku. A já vím, co mám udělat, vím, kam jim to mám strčit. Jo, vím, jako, ale já nevím, já to prostě vždycky volám sebou škubne a teď to tady teče krev, že? A teď to nezastaví, že? No, tam má no, ty hrozný ty. Tam zase, a já nevím, jak se ty štíky... Zítra se zaměříme na štíky a ty mi to prostě naučíš. Já se potřebuji naučit chytit štíku. Jinak jako normálně teďka štíku prostě beru do podběráku, až bych nemusel i 50, že? Prostě beru do podběráku. Celý podběrák smrdí, že? Protože štíka smrdí. Je to odslizu a z nějakého důvodu prostě se těch štík bojím, ty jejich tlamy, že? Nejhorší, když to má úplně jako zažraný někde a tím pánem tam někde a jasně. Nechci jí jako zabít. Takže proč? Jako, i když jako občas jí jako zabít musíš, protože víš, že prostě že to nedá. Že jo? To se stane, no. To se stane. Je samozřejmě lepší zabít štíku, která má třeba 70, než štíku, která má 30. Jo? No tak samozřejmě. Tak, jako... tak o tom žádná. O tom žádná. Ale z toho důvodu ty štíky moc jako nemusím. Bolen je debil, takže bolena prostě... Pokud jdou, tak na hladinovku si jakoby chytnou. A to je jako to. Ale to je sranda, to mě baví. To mě baví, ale to mě baví. A mě baví víc okouni na hladinovku. To mě baví jako velmi. Protože vím, že chytnou okouna. A když jde na hladinovku, vím, že chytnou bolena. Přijde, jako když není bolena, tak tlouště. Ale jo, ty hladinovky, má to něco, je to pěkný záběr. Když to prostě vyletí, že jo, si zlekneš. Teďka jsem... Před třema dněma jsem byl na písáku, jsem chytal jako na popa okouny a teď jsem to už jakoby dotažil, to poslední dotažení, že už prostě končíš a že už se chystáš jakoby to vytáhnout, tak mi do toho bouchla štika, že jo. No to je klasika. Ale jsem se skoro posral, ale úplně jako nesmyslně. Jako, tam bylo třeba po kolena vody, já jsem viděl na dno, prostě nikde nic nebylo a najednou ti do toho bouchne štika, třeba 80 nebo tak, prostě tak úplně nemalá. Mm-hmm. No, ale, nečekáš to. A dostal jí? No, se netrefila. Netrefila. Ještě se netrefila. Takže se posral, ale ještě si nechyt. No, možná, protože nevím, jak bych chytil, že? Jak bych chytil, ale jo, netrefila se. Ale tohle u toho jako nemám rád, když to jako bouchne, ale jinak ty jako záběry z hladiny jsou boží. No. No je pravda, že třeba jako s hladinovkama a vokounama vlastně nemám vůbec žádnou zkušenost, ty bláho. To jsem nikdy nějak... Ne. Ne. To zkusíme. Můžem. Ty mi ukážeš, jak podebrat štíku za to a já ti ukážu, jak nechytit. Když si u té štíky, hele, já jsem si zrovna asi před 2-3 týdnama po možná 10 letech vzal rybu. Jo. Jakže na kojí, tak si říkám, ryba je zdravá, já jinak jako ji moc neberu. Štíku teda tak, štíku jsem si vzal. A tak jsem ji zabil, no a doma v té vaně ji chytnu do toho skřelového hmatu a rozřezal jsem si prsty. Chtěl zamachovat se ženou, ale jak se budou štíky. I o mrtvou rybu, no. Je to pravda, že se to jako stane, no. Stane se a to musíš jako nějak úplně, ne úplně, ale nějak jako jemně, ne? Přesně, jako no, ne úplně, nějak... ono vlastně chytíš, ty prsty si vlastně zapřeš o tu čelist, vlastně o tu kost v podstatě. Jo, takže ono by se ti ani nemělo nic stát, ale samozřejmě je jasný, že ta štika, samozřejmě čím je větší, tím je to snaží, protože tam toho místa je víc, ta kost je větší, jakoby pevnější, jo, u těch menších je to horší. No, ty jsi se nám tady rozpovídal, já jsem se taky chtěl zeptat na nejoblíbenější ryby, takže taky je to jasný, že to je okouncandát. A jinak teda v té svý rybářské cestě se spíš držíš té aktivity, jestli jsem to pochopil správně. Spíš než to bobkaření, tak je to ta aktivita. No, teďka už jo, určitě. Prostě to, že si ty ryby jakoby najdeš, že jako nějak jako zasáhneš do toho, aby se jako našel a chytil, ale já si i teďka jako se zajdu někam, ne už teda teďka moc ne, ale i nedávno jsem si třeba jako zašel rád jako na feeder, nebo já mám hrozně rád na jaře, občas máme u Pardubic takovou malou řeku, tak si tam prostě jako zajdu jenom se splávkem, no, to je super. Jenom pod nějaký malý jez, nebo pod nějaký jakoby, nějakého vracáku malýho, a tam se třeba na žížalu tam chytám a chytám malý hajzlíky a já jsem úplně spokojený. Já jsem taky rád. A pak jdu kousek dál zase tam něco a to mám hrozně rád, to je taková procházka. Jo. Tak. A ve finále je to taky jako aktivní, že jo, nesedím nikde. Ale hele, jako že bych se někde posadil a byl tam půl dne a seděl, to jsem neudělal hrozně dlouho. No já to taky nemám, jako, ale furt si říkám, že jsme mladí, řešil jsem to tady už třeba s Davidem, že třeba se k tomu dopracujeme, třeba až nám bude 50. No jasně, ale hele, jako takhle,
pořád jako lepší někde sedět jako na jednom místě, než nebejt na rybách vůbec. No, tak to je jasný. Takže prostě, jasný. Kdybych měl třeba, nevím, kdybych měl nohu jo, nebo něco takového, tak bych jako bral všema deseti, že můžu někde sedět a mít nahozeno. Jo, alespoň prostě něco. Já se jako třeba, mě hrozně teďka poslední dobou láká jít třeba fakt vyloženě bobkařit, protože se hrozně těším, až tu moji holku, jo, tu moji dcerku, její měsíc teďka, moje první tě, až prostě bude 2-3 roky, teď tam bude vedle si hrát a já mám nahazený pro ty, protože tu těžko vezmu, že jo, na tu vláčku, tak to mě třeba láká. Taká ta idylka, víš, žena za mnou na grilu, grule, ty no to, já, to jsem taky jsem jako idylku, taky mě to jako lákalo, ale nic takového jako neproběhlo. Neproběhlo. Ne, prostě musíš, ty ostatní, co jsou s tebou, musí mít nějaký jakoby vztah k tomu rybolovu, nebo musí to aspoň minimálně bavit, jo. A dítě, když ho nebaví rybolov, tak ono, jako chvíli ho zabavíš na břehu něčím. Jo, že se tam třeba bude dělat hrát z písku, jo, nebo něco se třeba ztratí, jo, nebo něco takového, nějakou jako aktivitu. Ale asi jak tedy dítě, a moje dítě u toho jako nevydrželo dlouho a vyžadovalo jinou aktivitu, kterou já jsem nebyl schopný mu nabídnout, protože jsem chytal ryby. Jo. Takže jako já nemůžu s ním vstát a jít na houby, jo, protože já tam mám nahozeno, že jo, nebo něco. No při přívlači fakt ne. No. Při přívlači ne, ale jako, takže prostě, ale máš to hezky namalovaný. Já ti přeju, aby ti to vyšlo. Aby tam ta žena grilovala. Jo, tu rybu, co jsem tam navěták. Se tam prostě úplně. Jo, tak uvidíme, no, uvidíme. Je pravda, že je to taková možná říše snů. Hele, pověz nám nějakou, hele, kdo jiný ve finále nějakou historku z rybaření než ty? Pověz nějakou. Co ten skuter, nebo? To už to proběh skaltovaný skuterista. Ale já mám teďka čerstvou historku, jo. To bylo já, u mě, jako občas jako u mě proběhne zážitkový rybolov. To znamená, že to není o rybách, ale je to o zážitcích. Jo. Že se jako občas to sejde, že je spousta zážitků. Jak jsem ti říkal tu štiku, jak jako bouchla, to bylo z toho zážitkového rybolovu. To byl jakoby den, který jsem to jako ve finále moc nechyt, ale měl jsem spoustu zážitků. Já jsem tam třeba jako mimo jiné, tady ty štiky, takhle, už to začalo, když jsem přicházel k tomu písáku, já jsem se tam nějakým roštím jsem se tam prodíral, protože samozřejmě pak, že je někde cestička, tak tam někdo je, že jo. A nejsou tam ryby, hlavně jsou tam ryby. Známe, ne? No, takže prostě, abych chtěl někam denní, tak musíš někam, kam se skoro nedá dostat. No, tak jsem se tam drál, když jsem tam přicházel, tak se tam z toho roští ozývalo prostě nějaký jako úplně jako divný zvuk, tak jako a bylo to něco mezi člověkem a zvířetem, jo. A já jsem jako nevěděl, co to je. Napadlo mě nějaký divoký prase, že samozřejmě nikde nikdo a nechci potkat divoký prase. Tak jsem čekal, jako jestli se bude něco dít, nic se nedělo, tak jsem jakoby šel a to bylo podle mě jakoby úvod toho, co se jakoby potom dělo. Jo. Protože pak teda ta štika byla, pak jsem zase na popa a teď roháč, jo, to jsou takový ty ptáci, co se potopí a loví ptáky, pak se někde vynoří. No. Já už jsem jednoho chytil na popa před několika lety. Normálně jsem popoval a teď prostě najednou se otevřela hladina, on to prostě čapnul. Ale zespoda. Normálně zespoda. A já jsem zdolával ptáka, kterýho jsem ulovil, jo, a jsem ho zdolával ze vzduchu, jo, protože on letěl a já jsem zjistil, že když cukneš, tak on spadne. Jo, to bylo dobrý. Takže jsem jako cuknul, on spadnul a pak zase měl jako tendence se rozeběhnout po té vodě a zase lítat, ale nesmíš mu dát ani metr, víš, protože on pak poletí. Takže já jsem chvíli jako z toho roháče zdolával ze vzduchu, pak jsem ho teda jakoby vycukal na zem a pak co s ním na břehu, že jo, on jakoby klove, tak je nepříjemný. Nakonec jsem mu to teda vyháknul peánem. A tady po tom zážitku jsem si už většinou dával na roháče pozor. A teď se mi to, jako teď se takřka opakovala historie. Protože já jsem jako nahodil, tam někde opodlá roháč lovil, jak jsem jako ten v toho popa jsem jako vláčil. A teď ho vidím, toho zmetka, jak by to pozoruje, jo, toho popa. A jako vidím, jak přemýšlí, jako jak nejlépe to ulovit, tu věc, co tam, jako, tam plave. A pak se ponořil. A v tu ráno jsem věděl, že je zlé, že potom jde. Tak jsem jako přidal a on to netrefil. On se prostě takhle byl ten pop a on se takhle se jako vynořil a zase se zanořil. Kam ty vole, tak jsem se přidal a zase po druhý. Jo, tak jsem ho chtěl chytit. Ne, já jsem mu nechtěl chytit, už ne, že? Už jsem to jako navíjel. A on zatím pořád jel, že? Protože on to fakt jako letělo daleko, zrovna to byl nějaký vítr. Takže jako i když jako navíjíš, tak to chvíli trvá, že ono to tak jde po té hladině, ještě když máš malý naviják, že? No. Takže on zatím jel. A já jsem byl jako zabrozený. A teď tam najednou prostě najel na mělčinu, byla jako čistá voda. A já jsem viděl toho zmrda, jak zatím prostě jede pod vodou. Nekecej. A normálně, jako, tak jsem to jako vytáhl. A on těsně mě líznul a jako jel dál. Jo, a to bylo jako, to byl další zážitek. A jako, a
Pak ještě bylo jakoby spoustu těch dílčích zážitků, pak jsem třeba jakoby zkoušel rotačku, zamotalo se mi do toho nějaká tráva, tak jsem s tím jako takhle mlátil do vody, aby to z toho spadlo a přišel zálov, že jo? Přišel zase očtíky, že jo? Ty vole. A potom tam byl, pak jako byl zlatý hřeb, jo. Na tom písáku nikdo jako nebyl, ono nějak jako nebylo hezky, nebo to jako bylo, nebo nebylo hezky, bylo docela hezky, ale bylo, předtím nebylo hezky. Takže prostě byly nějaký bouřky, pak se vyjasnilo a naproti měl nějaký týpek, má nějakou chajdu rybářskou a má tam loď. A teď on nasedl na tu loď, jo, s prutem a teď jsem viděl, jak někam vesluje, že asi půjde vláčit, tak tam někde vláčel. Potom tam asi nic nechy, tak jel jakoby kousek jakoby přede mnou takhle a zastavil napravo ode mě, nevím, 30-40 metrů, jo, a taky se tam vláčel a pak se postavil a vláčel a on byl nahej. Jo. On prostě týpek vedle mě jako vláčel nahej a to ještě není ten zlatý hřeb, protože on pak dostal záběr a začal navíjet a on měl erekci, ty vole. Ne. Normálně týpek mu tam stál, jako, ale nevím, jako, jak se to stalo, jestli ho to tak jako zrušilo, jo, to, nebo prostě to bylo nějak, že se mu krev nalila, ale to je taková věc, když si říkáš, tohle, jako, podíváš se, že jo, říkáš, to je divný, já si říkáš, jestli tam mají vyfotit, jo, ale pak se jako nemůžu mít v telefonu nahýho týka s erekcí, jak to tam nemůžu, to bych nevíš. Jako nikde jako nevysvětlil, proč to tam mám, jo, a bylo to úplně tak jako absurdní a on to tam ještě ten týpek měl plavačkovej podběrák, jo, na úplně nesmyslně dlouhý, že jo, takže se tam vůbec mi to nešlo podebrat, takže se předkláněl, že to prdalí na mě, se jakoby takže jsem tako tam na mě svítil a bylo to taky úplně divný. A mě pak jako napadlo, jestli ty zvuky nebyly od něj, jo, od toho, že on jako vábil, jak jsem tam přicházel, ty nelidský zvuky, jo, ale to nevím, to bych předjímal, jo, ale bylo to celý tak jako divně absurdní a fakt jako ta jeho erekce, to bylo úplně. Že máš nějaký jakoby vtip, nebo něco se jakoby děje vtipnýho, no. A ty prostě víš, že už to prostě nikam jít nemůže, že to je strop, ale i tak se něco stane, který to úplně prostě do úplně hvězdných výšin to povýší. Takže prostě já jsem tam z takového týpka a... Jak byl starý, prosím tě? Já nevím, to byl nějaký jako páprda, nějaký jako kdyby to byl mladý, tak se podívám. Ne, nevím, třeba 60, takový jako tloustlej, takový divný, hnusný. Hele, co to bylo za rybu? Byla štíká, že jo, dostala za to a odnesí do chatičky, no. Aha. Nevím, to si mohla tak pána zrušil všichni asi, no. No, ale já nevím, prostě nějak zrovna prostě se to stalo, jo, nebo nevím, tak štíky, nevím, se zrušují štíky, ale prostě nějak jako, že jak máš třeba tu ranní erekci nebo tak zrovna měl takový jako mimo děk. Jo. Že se mu to prostě stalo, ale jako zrovna to jakoby vypadalo tak divně v té situaci, že je na štíky, pánu. Že je na štíky, je na štíky, no. Hele, ale tak jako, to mě napadá, ty jsi mi prozradil, že příští rok budeš vydávat rybářské povídky. Doufám, že neprozrazuju něco tajného. Ne, to je docela, netajný. Docela dobrý námět, ne? Si myslím, jako objeví se tam pán s erekcí očí. Ne, hele, tohle je... já nevím, to možná jo. Jo, vík. Ale nevím, jak to tam jako našroubat, aby to bylo přirozený. Že jako, že já to nikdo neuvěří, ty vole. To právě fakt, jsou prostě věci, které... Ale máme důkaz tady, jo, můžem to říct, ale on to tam říkal už před rokem. To se stalo. To se stalo, jako jo, ale. Za prvý, aby to jako zapadlo do toho konceptu, nějaký ty povídky, tak to musí mít nějaký význam. Že? Jako, když něco píšeš a cokoliv, co jakoby napíšeš, tak musí být jakoby obhajitelný, proč to tam je. Jo, jako, může samozřejmě to nafouknout nějakou vatou, ale takhle se jako literatura úplně jako nedělá. Jo? Že prostě veškeré věci nebo dělá, ale je lepší, když tam jsou věci, které tam mají být a má to nějakou pointu, než tam spát jakoby tady tu historku odsaď, tuhle jako nesouvisející. Jo. Takže pokud bude třeba jakoby téma nahatý rybolov nebo něco takového, tak jo, tak to tam půjde. Jo, a budou to tvoje historky, nebo jak to vlastně jako plánuješ takovýhle věci? Protože ale... hele, ještě že do toho skočím. Já samozřejmě, moje srdce zaplesalo, když si řekl, že budeš vydávat rybářské historky, jo? Protože samozřejmě já tě znám primárně jako netypu. Co vůbec mezi námi znamená netypa? Já vůbec nevím. Fakt ne? Ne nic. Já jsem, to se datuje úplně hrozně dlouho. Já se vzpomínám, kdy to vzniklo. Já jsem měl, to mi bylo třeba, nevím, 13, 14. A já jsem si pořídil Diablo hru, jako, že na počně, nevím, se znáš Diablo. No jasně, no, tak no, Diablo. Okay. A teď, že tam si vybereš postavu a ono to po tobě chce jméno. Nějaký prostě jméno, no. Postavu. Já nevím, tak jsem tam prostě něco takhle to.
a vznikla ta, a prostě to byla netypa. Bylo to netypa a jak jsem to jakoby za tu postavu, mě to hrozně bavilo, že tak jsem to pořád hrál a pořád jsem jako ta netypa, to dobře, ta netypa to dává. Tak pak jsem to jako začal používat, tu netypa u tady těch jako herních postav, vždycky jsem jakoby nějaký na jako postavu, tak jsem to nazval netypa. No a pak jsem se založil mrk a že tam to po mně chtělo jako ten nick, tak jsem napsal netypa. Netypa. No. Hele, já si pod slovem netypa představím takovýho jako nepříjemného týpka, co se nechce s nikým bavit. Takže docela, ale podle mě... To máš jako podle mě už jako odvozený ode mě, jo, ale jako... Jako ve finále jako netypa jako neznamená nic. Jsi příjemný týpek, jsi příjemný týpek. Jsi akorát nechci s nikým bavit. No hele, ale aby se vrátil k té myšlence, proč moje srdce zaplesalo. Tím, že ti znám jako netypu, tak samozřejmě ti primárně znám jako zapisovatele do sekce Můj lov, kdy já jsem nějakou dobu prostě chodil na mrk jenom proto, aby se koukal, jestli ten blbec zase něco chytil a něco tam napsal. Protože to ti jako zatraceně zlepšil den. To bychom možná mohli vysvětlit, protože jako mrk asi není třeba představovat. A možná teoreticky. Mrk, no, prostě. Hele, jako pro mě, když se na to někdo dívá a neví, co je mrk, tak by se měl prostě ten člověk zabít. Ten jako nemá mezi rybářima co dělat, si myslím. To snad ví jako každý ne. Každý rybář jako příčetný, který má přístup na internet, tak prostě podle mě zná mrk. Jako. Asi by měl, jako, ať hledáš jakoby cokoliv, jako, najdeš si třeba, dáš si do Google, třeba nevím, jak chytit okouna, nebo co takovýho, tak to rozklikneš a vyjedou ti tam prostě články z mrku, že? Takže minimálně jakoby tu platformu jasně, jako nějak zná, třeba neví, že se tam dá diskutovat nebo tak, ale ví, že to existuje. Ale můžou na nás koukat určitě i lidi, co neznají mrk. No a tam je sekce Můj lov a tady Dominik vždycky, když něco chytil, tak tam se vlastně dá fotka, napíše se k tomu popis. Většina lidí napíše, včera jsem byl na rybách, chytil jsem tuhle štiku, ale Dominik to psal jinak, viď? Tak já jsem se tím bavil, no. Já jsem měl hlavně, a mě úplně nejvíc mrzí, tam bylo totiž jedna, to jsem jako nestihl, nebo to se nějak jako nedopadlo, a to jsem hrozně chtěl, tam byla jedna doba, kdy tam do Můj lov dávali prostě fotku lidí s nějakým kaprem. A jenom napsali šupík, jo? Šupík, šupík, šupík. A bylo to třeba třikrát po sobě, nebo čtyřikrát. A já jsem hrozně chtěl, existuje fotka, kde já jsem u vody a mám v ruce šuplík, jo? Prostě nějaký šuplík. A já jsem to tam chtěl dát jako šuplík, jo? Ale pak už jsem to nikdy nezachytil, jo? Už to tam třeba bylo jenom šupík a pak zas nic. Já jsem prostě chtěl tu dobu, kdy tam budou čtyři šupíky po sobě a já s šuplíkem prostě. Jasně. Ale prostě nevyšlo to nějak a mě to jako do dneška mrzí a teď už to tam jako ty šupíky už jako tak to tam není. Jo. No prostě vyhledejte si netypu posledního hrdinu mrkou na mrku a bude takový dobrý předzvěst, asi dobrá předzvěst toho, jak budou vypadat ty rybářský tvoje povídky. Myslím, že to bude hodně dobrý. Já jsem mimochodem koukal, kdy to vlastně přišlo, jo. Jsem se připravoval na tebe jako velice pilně, jo. Že jsem se prostě samozřejmě otevřel tvůj mrk, tvůj Můj lov. A já jsem historicky dozadu. Kdy to jako víš přišlo, taková ta tvoje vtipná stránka, tak nejsi to takový normální, to byla Parma, jak jsi říkal, to jsi měl to parmový období, no. Že jo, to bylo 11-12. A pak najednou tam přišla fotka, která vypadá asi následovně. Fitness centrum, Dominik, no. Nahej, Dominik. Klečí a drží kapra. To, ve fitku. Nahý rybolov. A u toho je napsáno, protože nahý rybolov, a protože u toho je napsáno, že sportovní rybář. Prostě, co ti to napadlo? Já nevím, to bude nějak napadlo, že tam se, jako se oháním jako s tím sportovním rybolovem, což jako ve výsledku z pohledu ty ryb to jako není sport, že? My jako prostě trápíme ryby. Že? Jako, pojďme si přiznat, že my ve volném čase rádi trápíme ryby. Protože oni ano. To... A nazýváme to sportovní rybolovem. Jo? Tak jako na základě, tak to bylo, jsem byl jako v podstatě jako v pubertě, že? Tak to takový ten 18. Ten takový ten rebel, víš co, já tam proti všemu, a to je sportovní rybolov, ty vole, tak se podívej, tak to je sportovní rybolov. Jo? Takže jako něco takového. Jo? A já jsem v tu dobu hrozně jako začal tepat do kaprařů, protože já jsem právě skončil jsem kaprařinu a přišlo mi to prostě, kapraři byl už hrozný boom, bylo to všude, hrozný prostě biznis, všichni byli posraní, K70, K60, K20, prostě úplně všechno, všichni byli posraní z kapru. Jednu dobu jsem jako byl jako hodně zaměřený proti Lukáši Krásovi, nevím proč, zrovna asi jako byl, se prostě jako nabídlo, tak jsem se do něj tepal. A tím jsem jako začal hodně psát, jo, že prostě o tom různý jakoby příběhy, začal jsem psát i do toho Můj lov jsem začal jako dávat delší texty. No, pak už je zatraceně to, mluví, to, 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 to jako bavilo.
A to jako, že to bavilo i lidi. Jo? Jsem jako zjistil, že... Jako, no mě to bavilo hrozně, když to říkám. Tak to, jako, jsem zjistil, že když něco napíšu, tak to lidi baví. No. Říkám, tak jo, a tam jsi to poznal? Jako... Tam jsem jako poznal, že asi jako něco umím, co lidi pobaví. A vlastně jako tehdy jsem začal... Pak už jsem jako jel primárně jenom o to jako pobavit ty lidi, že jo. A pak se to samozřejmě překlenulo do toho blogu, když jsem na to dítě. Jasně. A takže jako, a to se jako nezměnilo, jo. Tak od té doby po teď je můj prostě primární zájmem nějakým textem prostě pobavit lidi. Jasný, jasný. A ty si tam pak jako po té fotce ve fitku s kaprem se to tak jako rozjelo, pak tam byla fotka, nebo vlastně fotka, obrázek z malování, jo, pak no, si tam vystřihával, že jo, vlastně, že nebylo kolem nic, ale koukal jsem, že na začátku mi přišlo, že ne úplně se to tak jako, že jo, každému třeba líbilo, víš, byly tam je takový jako... No hele, jako by vždycky jsou jako někdo, komu se to nelíbí, jo, protože jako i u toho humoru, třeba jakoby humor, to nemáš jako detektivku, jo, prostě detektivka je dobrá nebo špatná a nic jako mezi tím, jo, prostě buď je to napínají nebo není, ale humor, máš spoustu typů humoru a lidi mají jako rozdílný smysl pro humor, jo? Takže někomu, někdo má, jako třeba zbožňuje takový ten úplně jako jemný verichovský humor, takový ten prostě decentní a někdo třeba někomu, někdo zbožňuje trošku, jo, takový ten tupej, prostě úplně jako budanský já zbožňuju černý humor, takový ten zlej, který prostě dělat nemůžu, protože mě zavřeli. Jo? Ale když to udělá někdo jinak, se hrozně směju. Jo? Třeba jako, jak se jako posměváš postiženým a takhle, jako vím, že to je špatný, jo? Ale prostě to mám hrozně rád, ale nedělám to, protože to dělat nemůžu. Jako, už teďka to bych jakoby skončil. Ale satyra mě baví, to, jako, to je dělám. A ta satyra mě baví prostě v tom, že ty vemeš jako něco, ona jako satyra je hodně jakoby subjektivní, jo? Že prostě vemeš něco, co podle tebe je nějak špatně, že se ti to nelíbí, a nebo už je toho moc, nebo a prostě nějak to jakoby přetavíš něco, co je prostě vtipný, nebo co se snaží být vtipný. A pokud lidi, zaprý, pokud neznají to původní věc, z čeho ty si děláš srandu, tak to jako nepochopí. A nebo naopak se berou hrozně jakoby vážně a tady ten humor jako, to je, jako řeknu, to je trapný. Já úplně zbožňuji jako komentáře pod nějakýma článkama, kde prostě lidi napíšou, tohle není vtipný. Jo? Že prostě najednou máš člověka, který prostě se rozhodl, že je arbitr humoru a řekne ti, že to není vtipný. Jo? Člověk, jsem jako říkal, že těch humorů je spoustu a jako podle mě nelze objektivně říct, že něco není vtipný. Jo, ty můžeš říct jenom, že ten humor je hloupej, ale říct, že to není vtipný, na to podle mě jako nikdo nemá... Na to nejsou tabulky, ne? Na to nejsou tabulky, a, nebo takhle, já už jsem ve fázi, kdy už se jako to můžu dovolit, říct o něčem, že není vtipný, protože víš tak, co? Tak, to je pravda. Já už jako v tom dělám, v tom humoru dělám řadu let. Takže jsem profesionál. Takže jakoby já jsem jeden z mála, který může říct, že to není vtipný. Ale vy smrtelníci to prostě říct nemůžete, no. Ale jako děje se to a právě z toho důvodu takový lidi jsou samozřejmě jako i na mrku, že jo, byli, kdy říkali, že prostě to není vtipný, je to trapný a v pohodě, jo, máte jiný smysl pro humor. No jasně. Hele, já tady mám dokonce ukázku. To jsem si připravil, to musím, aby, protože každý to nemusí znát, že jo, věk. Hele, mám to přečíst já, nebo to chceš přečíst ty? Já vůbec nevím, co chceš číst. Jeden z svých posledních zápisů v Mimlovu, jo. Aha. Dominik tam sdílí fotku candáta. Myslím, že to má nějaký velký candát. A popis je následující. Má to několik způsobů popisu, jo? Už asi víš, věk? Takže popis stručně. Byl jsem na rybách, chytil jsem candáta, candát byl dost velký, byl to fajn. Pak je tady popis barvitě. Mám ho číst, ten je teda fakt dlouhej. Ten přečtu potom, jo? Ale pozor, jo? Pak je tady rybářsky. Chytil jsem tak velkého candáta, že kdybych ho držel v náručí, neotočím se s ním ve výtahu a ani neprojdu futrama dveří. Moderně. Lol, ty vole, přišlo C-čko jako kráva, omg. Projel jsem ho filtrama a pousnul hned na Instač. A nejlepší je jako ze středověku, jo. Na rybách naštípaný proutek jsem chytil candáta a dýmějový mor. To mě vždycky zabije, ty vole. Jelikož to byl revír vrchního vikáře, čeká mě na náměstský lámání v kole. A tak dál. Jo? Takže to je Dominikovo můj lov a možná taková předzvěst toho, jak budou vypadat jeho rybářský povídky. Myslím si, že teda...
Hele, já si myslím, že takhle to vypadat jako úplně nebude. Jo. Je koncept takový, že se to bude jmenovat Rybář Jarmil Kloušek. Jo. Já jsem prostě vytvořil rybáře Jarmila Klouška. On měl i na Mrku, měl nějaký profil. Jako umělej, no. Jsem jako živěl. Že to byl takový jakoby profesor, jakoby bral se hrozně vážně a nevím, čemu bych to přirovnal. Byl třeba rád jako lák votokurek, jo, přemoudřelej, takový přechytračelej. A já mám prostě koncept, že tady toho člověka vemu, že to je jakoby, udělám z toho jakože můj kamarád a že já s ním budu jezdit různě na ryby, budu vycházet z toho, co jsem zažil, a nějak to jakoby rozvinu a že tam vždycky přidám tady tu postavu, tady toho, to je jako vesměs, to je komediální postava, že to je prostě úplně taková jakoby tabulková, jo, taková úplně, ale přijde mi, že tam jako, že tam jakoby patří, takže vlastně takové věci tam úplně asi nebudou. A že tam budou i příběhy. Já mám jako spoustu třeba příběhů i jako ze zahraničí. Jo. Jsme jako byli s klukama, jsme jeli prostě na deltu Dunaje, jo. Kde prostě rok potom, co jsme tam odjeli, tak tam byla lepra, jo, tam v tom kraji. A tam jako děli se spoustu jakoby, dílčích zážitků, které prostě poskládáš a právě naroubuješ na nějakou postavu. A právě v tom jakoby v té humoristické literatuře nejvíc fungujou jakoby postavy, si uděláš nějaký charakter a vždycky on něco třeba udělá, něco třeba vtipného, ale on to udělá, protože to udělat má, protože má na to ten charakter a ten čtenář to jakoby čeká, že něco takového udělá a přijde mi to hrozně vtipný. Jo, a právě jakoby Kolouš už mám jako zpracovanýho, už vím, jaký bude. A právě se na to jako těším, že konečně ty vole budu psát o rybách, že jako mě o něčem, co mě baví. Už jsi začal? Ne, teď nezačal jsem, protože teďka dokončuju knížku o Hitlerech. O čem? O Hitlerech. O Hitlerech? O Hitlerech, ano, ano. To je jako knížka... To je něco jako o Ovčáčkovi? Ne, no, to je něco jiného. Já už jsem jako unavený z toho deníčku jmenuje fotra, jak jsem řekl, prostě nasrat. Udělám takový ten prostě facepalm úplně všemu. A napsal jsem knížku, která pojednává vlastně prostě v budoucnosti po nějakým, jmenuje se to Den NH, Den na hovno. Kdy se stalo asi 5 nebo 6 různých apokalyptických věcí, jako nezávisle na sobě, jo? Že prostě vybuchla sopka, spadla kometa, atomová válka, ledovce roztály, jo, prostě úplně náhodou za zombie apokalypsa, všechno se událo jeden den, takže samozřejmě lidstvo v prdeli, nějaký lidi přežili, udělali jakoby nový svět vytvořili, takový postapokalyptický a existuje, vynalezli taky stroj času, kdy se oni snažili se vrátit do minulosti a zvrátit Den NH, což se jim jako nepodařilo, protože zjistili, že něco jako časový paradox neexistuje, takže když v minulosti něco změníš, tak to změníš už potom v jiné budoucnosti, a ty se vrátíš do té samé budoucnosti, aha, takže se nic nestalo, že jo. Takže to pak lidi začali používat jako dovolenou, že jezdili do minulosti a pak tam jako různě se brali suvenýry, jako brali si zbraně a tak, a zrovna v té době jako ta vládnoucí vrstva nechtěla, aby měli lidi zbraně, takže jim zakázali si z minulosti vzít cokoliv kromě Hitlera. Protože Hitlera nikdo nemá rád, jo? takže prostě Hitlera je dopolný uníz Hitlera a tady ho zotročit, aby byl prostě na plantáži, aby něco takového. No, takže lidi kradli z minulosti Hitlery a teď se zjistili, že v té posmutné apokalyptické době prostě nebyla moc zábava, nebylo moc co dělat, ale zjistili, že ty Hitlery můžou takový trénovat, aby mezi sebou bojovali. Jo, takže jsou prostě místo kohoutích zápasů, jsou zápasy Hitlerů. Existují jakoby trenéři Hitlerů, to je jako od Pokémonů, že jo, trénovali Pokémony, to jsou trenéři Hitlerů. A já mám tady příběh jakoby kluka, jehož otec byl slavný trenér Hitlerů, ale pak nějak jako zmizel, jako nešťastně a tak. A on chce vyhrát mistrovství světa Hitlerů. No, je prostě, existuje mistrovství světa Hitlerů, který když vyhraješ, tak ty a tvoje rodina se stane součástí vládnoucí vrstvy, že ti to jakoby dovolej, tam je, takže to je jako prestižní. No a on jakoby prochází tím světem, trénuje toho Hitlera, různé zápasy a zažívá spoustu dobrodružství. Co bereš, ty vole? No, to je prostě, ale jako on je hrozně složitý teďka v dnešní době nějaký téma uchopit, který ještě nikdo nedělal, jo. A tak tady máš jistotu, ne? Já vím, že nikdo nedělá mistrovství světa Hitlerů, jo, že prostě nikdo to nedělal. A takže... A kdo jiný, než ty bys to mohl dovolit? Přesně, ne? A kdy to vychází? Podle mě na podzim to vyjde. Jo? No, už je to hotový, teď už jenom se dělá redakce. A... Tam ti to asi půlku vyškrtají, ne? Ne, to ne. To oni nedělají. Nebo dělají, ale já se nenechám. A právě se schání, nebo zřeší se obálka, že jo? Já nechci mít na obálce Hitlera. Jako ačkoliv je to...
Ona to je jako vesměs, ta knížka je jakoby satyra, to je společenská satyra, jo? Že to není žádná adorace Hitlera, jako nic, je to prostě jasně. Dělání si prdel nejen z Hitlera, ale z celé té společnosti. Jo? Já jsem to řekl, jako, tak jsem to tady vylíčil, jasně. Tak to vyzní hrozně jakoby plitce, ale vesměs tam, je to, tam jsou ty témata složitější, ale já prostě nechci mít knihu, kde je prostě na obrázce jako Hitler. Jo? Tak se řeší, jak to udělat, aby to tam nebylo, a já vůbec nevím. Ty si myslíš, že to, co si řekl, vyznělo plitce, jo? Nebo ne, tak jako šíleně, ale že to nemá žádnou, víš co, že to nemá žádný druhý rozměr, jo? Že to je, jo, je to prostě takový bláznost, ale já jsem rád, i když to má jako něco v pozadí, když to jako něco řeší, byť třeba skrz nějakou jako střeštěnou satiru, tak to tam jakoby je, ale ten Hitler tam prostě, jo, to je prostě hlavní téma. Knižka se jmenuje, jako, mimochodem, Hýťovo kouzelné dobrodružství. Že ten Hitler jsem jako Hýťa, a já jsem nechtěl mít jako Hitler, takže jsem jakoby Hýťa v tom filmu, jakože mám jako přezdívku, to je Hýťa. On je tam v podstatě degradovaný na psa, jo, že Hýťa je tam pes, jo, jako v podstatě, skoro ani nemluví. Ale nechci mít právě Hitlera na obálce, no, takže teďka se to řeší, jak to udělat a jakou obálku udělat, já vůbec nevím. No, zní to každopádně hodně zajímavě. Mohl by to být další film a ty bys si v něm mohl možná zahrát. Hitlera, ne? Třeba, že bych si zahrál. Hitlera nebo trenéra Hitleru. No, no. Ty máš vlastně dost jako zajímavou i práci, svoje civilní povolání, že jo? Ty se tak úplně neživíš asi jenom tím psaním, ale vlastně, no. No vlastně jako, se já se živím jako jenom psaním. Se vlastně živíš se jenom psaním, přesně tak. Protože za prvý píšeš v Reflexu, že jo? A za druhý, a to jsem si chtěl úplně náhodou s ženou, my jsme se tady o tom bavili, jsme byli na cigáru, že ty vlastně děláš producenta soutěži na lovu, je to tak? Scénáristu. Scénáristu, promiň, scénáristu. A já jsem to zjistil tak, že my prostě s ženou, já se na to musím zeptat, ona by mě hrozně vynadala, ona to miluje stejně jako já. My se koukáme prostě na každou epizodu a tam byl nějaký týpek a říkal, že píše blog o tom, že je na mateřské a že to je jako deníček moderního fotra, ale lepší. Viděl jsem to díl? No, já jsem tam byl u toho, že jo. Ty jsi tam byl u toho? Já jsem tam byl. Ty jsi přímo na natáčení, musíš být? No, já tam musím být, já mluvím za prvý, mluvím s těma soutěžícíma, připravuju s nima, v podstatě, že je musíš připravit, ty můžeš tam poslat prostě soutěžící, tak já jim prostě připravím, jak se představí na tu kameru, do toho medailonku. A pak jen jako nastřelím, o čem se s nima asi Ondra Sokol bude bavit. Jako by se tam vyberou nějaký témata z těch jejich dotazníků. A tak samozřejmě jsem vybral, že jsem viděl Deníček Miluje fotra, tak, no, tak se o tom s Ondrou pobavíte pěkně. No, tak a on to nevěděl, jak asi to vypadalo v tu chvíli. Ne, on mě pozná, že jo? On pak jako viděl, a to jsem tam nemusel dávat. Ale, no, jako, tak se asi o tom vykoupal. Tak jsem o tom vykoupal trochu, no. Ale jako myslím, jako ne nijak jakoby hrozně. Jako, ne, vůbec ne, jako vůbec ne. A doufám, že jste mu tam pak dali nějaký nejostřejší otázky, co máš v seznamu těch, co ví jenom živět. Hele, ty otázky jedou. Já ani jako ve finále nevím, tam je nějaký program, nějaký algoritmus do toho prostě, že ona to je jakoby franchise jakoby z Británie. Oni dodali si to know-how a do toho, do těch otázek ani v podstatě jako nikdo nemůže zasáhnout. Tam to je nějaký. Úplně nevím, jak to funguje, jo, jasně, ale jakoby, chápu, jim tak jakoby zběžně, chápu, že jsou prostě lidi, kteří říkají, vy jim dáváte lichý otázky, to prostě neděláme my, to prostě dělá nějaký algoritmus, ty otázky prostě loví někde ze systému a do toho se ani nějak jako nedá zasáhnout, nebo nemůže, protože to by bylo podvod, že jo, to by úplně, nevím, ani to jako nejde v rámci toho licenzora. Musí vlastně ještě, jako, když se tam hraje o peníze, je to třeba jako u Sasky, jako, že tam musí být nějaký státní dozor? Nebo se nevím, to je žádný státní dozor. To není. Já můžu dělat státního dozora, jako, je potřeba, jako, můžu být dozor, ale státní dozor tam není. Jasně. No a vlastně, kdo zná soukýš na lovu, tak Dominik taky píše takový ty vkypnosti, že jo, co Ondra vždycky představuje, kalkulátor, ten, když byl na základní škole. Tak My jsme tam jako tři scénáristi, který si střídáme. Vždycky, když je to vtipně, to dělám já samozřejmě. A já dělám ty VIP potom díly s těma jakoby celebritama. Jo? No, já celebrity. Asi nejlepší, ne? Ty jsi jako ryba ve vodě, že mezi nima. Já si tam tykám se všema, s Marešem a s takovým. Čau. Ale jako jo, jako to, co v podstatě Ondra jakoby říká, tak vychází z toho, co jsem jako napsal. A jak je to těžký vymýšlet furt takový ty vtipný No je to usér, ty vole. Úplně. Jo, no. Asi, furt jako. Protože jako z začátku to bylo úplně haha. My jsme měli nějakou jako linku, kterou pojedem, že třeba jako ten kalkulátor, že matika, vtipy jako na matiku, něco jako, že se rozmnožuje dělením jako učitel matiky a to ti pak dojdeš, že to se vystří, takže pak už jako jdeš úplně do
absurdních jako věcí a teďka už jako hodně věcí mám tam, který mi jako nevídou, který mi jako škrtnou. Já jsem tam třeba měl, že u kvízový dámy, že byla to, že byla stíhaná policií za vyluštění hákové křížovky. A když to jako Ondra řekl, tak se zastavilo vysílání a muselo se to přepsat, protože to jako přes producentku jako neprošlo. Jo. A nebo třeba jako, že jako doktor Vševěd udělal jako dětskou verzi Minecraft jako pro děti, pro předškolní děti, jako že obrázkovou. A jako už jsou tam jako věci, které už jdeš jako za hranu. Ale jako tak nějak doufáš, že to projde, ale on to neprojde. Tý televize asi tý to televize jinak. To neprojde. V televizi to je blbý, tam nesmím jako politiku moc řešit. Očividně se tam nesmí jakoby holokaust, teďka jsem zjistil nově řešit. Tak hlavně, jako, že píšiš o Hitlerech. No, že o Hitlerech, ale v televizi, jako televizní divák nemá rád moc Hitlera, no. Zjistil, ani holokaust, no. Na to jsou průzkumy. No hele, ale jako otázka, kterou se tam musím toho Vševěda potom nějak vypínáte nebo nabídíte ho před tou soutěží, jako, nebo co ne, to je, jaký robot? Ne, to je, ale on je úplně přesně takový, jako je tam, tak je úplně přesně takový, jako v novém životě. Je? Jo. No, on je prostě, on si žije, jako mi přijde, jako ve svém světě, a samozřejmě, jako když se s ním povídáš, tak normálně jako povídá, jo, jako normálně, jako, ale žije si, prostě má svůj svět a řeší si to, si svoje věci a on třeba se mě jako hele, Lanzmann, ty máš tátu hokejistu jako na Slovensku? No. On zná mýho otce. Počkej, jako hokej... jo, no, ne, můj otec hrál hokej na Slovensku, chytal někdy v roce 89 nebo tak. Prostě tam dvě sezóny chytal na Slovensku. A on ho zná. Ne. On ho zná jako hokejistu, který hrál na Slovensku v Opradě. Což je. A máme chalupu v Popovci, což je úplně prostě prdel, kde žije třeba tři lidi. A já jsem jen tak zkusil, jestli to zná, no to je u Luže, viď? To znám, no. On to zná. On zná prostě něco, co nezná i ty lidi, co tam bydlej. Že to tak, ale prostě on to zná, ale je, to jako není možný. Jako co se týče obcí, že on jako zeměpis a dějepis, to je jako jeho jako doména. No, jasně. On nějak jako v tom zeměpisu. Hlavně asi v dějepisu, on píše nějaký ty starší. No ale i v zeměpisu, on je i v nějaký komisi, která schvaluje změny název obcí a ulic. No, že to je, tady to se dělá on. Já nevím přesně, jak se to jmenuje, on mi to jako říkal několikrát, ale jakože v podstatě zeměpis a dějepis je podle mě jako nezničitelný. Jo, tam to prostě všechno úplně. No. Hele, a má on takový to jako rejmenovství, že na jednu stranu totálně geniální a pak si jako neumí zavázat kaničky? Nebo ne, neumí zavázat. Hele, já bych hrozně rád, kdyby to měl, ale on nemá. On je normální, on třeba jde normálně na pivo a tam se jako normálně už potom baví. Jako samozřejmě nesmí žít na pivo s lovcema, že jo, protože to seš úplně v prdeli. Hnedka ten první den, když jsem měl na natáčení, tak já jsem měl v autě, v dodávce na natáčení se všema lovcema, byl jsem tam já a lovci. A já jsem si jako do té doby myslel, že jako, tak jako mám vejšku, tak nějaký vzdělaný, a připadal jsem se jak nejčí kretén. Jako, jsem prostě, oni se tam bavili o věci, o kterých jsem já vůbec jako nevěděl. Ani jsem o něch jako neslyšel a fakt jako člověk se připadá, že je úplně blbej před nima. Hele, oni spolu snad jako tvoří i nějaký hospodský jako tým hospodských kvízů? Jo, oni občas byli v hospodským kvízu. Spolu, že jo? No. Tak to asi jako všichni rovnou jako se zvednou odou, ne? Myslím, že vyprávěli, že jako všichni byli nasraný, co tam jako byli. To se vůbec oni, když se sejdou, tak oni každý, v podstatě každý bydlí v jiném městě, nebo jako... Takže jako, když se sejdou zrovna, tak třeba někam zajdou, ale tak samozřejmě mají rodiny, že jo, takže toho času taky moc nemají, ale párkrát jim to takhle vyšlo a asi ty lidi rádi nebyli. Hele, ještě vezmeme ještě naposledy kličkou k té rybařině, zítra spolu jdeme na ryby, vík. Ty jsi říkal, že si sem vemeš pár nezbytností, já jsem sem táhnul do schodů 30-kilovej bágl. Jak to máš v tomhletom ohledu? Máš to, jako tvoje žena se doma nebo točí přes ty pruty, nebo? Já to mám ve sklepě, takže do sklepa ona nechodí, takže ona neví, co tam mám. Hele, ale ono to jako nějak přibývá, jo. Teďka zrovna jenom třeba loni jsem měl jenom baťoch, jo, ale z nějakého důvodu to prostě nějak jako přibylo, protože jsi jako na začátku, že jo. No, na začátku té sezóny, takže máš prostě dvě krabičky hlaviček, že jo. Na podzim už máš jenom půlku krabičky, protože to máš, to otrháš, jo. Takže jako mám nakoupeno do zásoby, protože je hodně trhám, že jo. Trhám jak blázen, takže asi proto to je jako na začátku také těžký. A kdybych tady byl na podzim, tak to váží o půlku míň. Jo.
Asi ne. No, možná bych dokoupil ještě nějaký. No, by si doplnil ze sklepa, ty. No, zítra si to budeš každopádně tahat sám. Hele, no ty na tady furt to mlátíš. Ty no to je, já jsem hrozně zvyklý jako to, takhle jako rozšefně. Víš, co mě tak ještě napadlo, jsem se taky musel zeptat. Já jsem dal netypa do Google, tak jsem našel 3 profily, jo. Na mrku, netypa, poslední hrdina mrku, no. Pak na modrým koníku. To se říká, to je magor, ty vole. No. Ale to je super. To je nějaký web prostě o Queen. To je něco jako, jako Mimi Bazar. Jo, jo, jo. Je, no. A potom právě na CarPlifeu, jo. Ty si to tady nakousi, že jsi si z těch kapelařů dělal prdel, jo. Tak na CarPlifeu, víš co vůbec, že tam máš? Ne, ty to nevíš ani, protože ty jsi se tam naposledy přihlásil v roce 2012. No, to tam všechno je? No, jako já vím, že jsi tam jako něco takového dělal. Netypa, ale to jako první hrdina kapraziny. Jo, no. Oficiálně. A já si myslím, že mě smazali tam. Ne, ne hele, a profil vytvořený asi půlka května 2012, naposledy přihlášení v červnu 2012. A založil jsi tam 2 diskuzní vlákna. A ty jsi si tam z nich ale dělal, jako právě ty jsi jim tam šel naložit. Vík. No už asi, nevíš, vík? Hele, to bylo, to, jako tady ten jakoby moje antika prostě vyhypovalo hrozně jako na vejšce, jo, kdy jsem se prostě nudil. Prostě máš tady mladýho, nejhorší je, když máš mladýho týpka, který má přísun jakoby alkoholu, internet a nudí se, jo. Takže se prostě, tak jsem prostě trolil. Jo, no, no, jasně, no, ono právě v tom mlouvu si vlastně trolil, že jo, potom. No, jsi tam nejdřív rozmazával decentně pozadí, aby nikdo nepoznal, kde chytáš, pak když jsi zjistil, že to lidi sere, tak už jsi ho smazal úplně, je tam jenom bílo a podobně. No, je mi to jasně, pak už tam jsem byla jenom hlava. Tyhle, no, co? Já nevím, jsem si tak jako blbnul. No. No, určitě já osobně se strašně těším na ty povídky tvoje rybářský, ty si určitě koupím. Nebo mi je pošleš, bych zadarmo, ty už se známe. Vlastně. Já zadarmo jsi nedávám. Hele, moc děkuji, že jsi přijel. Díky, že jsi přijel pozvání. A třeba po rybářských historkách se tu zase třeba sejdeme, dáme další řeč, protože dalo by se tady s tebou kecat hodiny a hodiny. Dobře, já ti poděkuju, že čekáš zítra po tom rybolovu, podle toho, jak dopadneme. Hele, díky moc. Dominik Lanzmann. Díky. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky. Z toho jenom střihneme prostě.